vnitřně přecitlivělý kníže bulvárních hyen. Mimořádně. Jsem prakticky neomylný. František Ringo Čech z mého života. Děti se mou, ty u tuby jdou si lehnout. Si s manželkou sedneme na verandě, ona pije víno. Já kouřím brko. A nepohádáme se, dokud jdeme spát. V to, že není nic mezi nebem a zemí. Být starostou. Jsem neměl absolutně ano, do čeho jdu. Vynáším rychlé soudy. Byl jsem nějakou dobu sedmý v republice v Clash of Clans. Tajím to. Nebylo to levný. Manželka. Nesnáším čokoliv. Seru na koeficient hladně Sparta do prdele. George Clooney, Brad Pitt, v nouzi Jirka Bartoška. Pomsty chtivosti. Na Ondřeje Vetchého. K horšímu. Zjistil jsem o soud, jaký to je zmrt. Neodpouštím a moc dobře vím, proč bych měl. Hyenou. Asi v ránou. Já jsem četl, že žijou strašně dlouho. Jako se prý se můžu dožít až 200 let. Já bych tyhle ty konspirační teoretiky jenom mají házat z útesu, jako to dělali v antický Spartě, tam to s debilama dělali. Adéla Elbel. Strašnej. Ničeho se tak nebojím, kromě růžičkový kapusty, jako smrti. Na Tamaru Klusovou. Moc ne. Když jsem řekl ve slovenské televizi, že Miloš Zeman je zmrt a čůrák. Jako fréra. Jsem velmi citlivý na útoky na svoji rodinu. Zabiju. Miroslav Kalousek. Když se narodila Laura, mě se vždycky ptala Pregnerová, tak co, už víš, co je smyslem života? Já jsem vždycky říkal, nej pokoj, ale... A když se narodila Laura, tak jsem se cítil nejvíc nahoře a pochopil jsem, co je smyslem života. Ne. Na osud mi říkám pitomci. Voda se nevaří, líny se netočí, karma neexistuje. Ani hovno. Ne, na každýho jednou dojde. Desetkrát, dvacetkrát, třicetkrát denně neustále někomu lžu, že mu to sluší, že má hezký nechty, neustále někomu lžu, že mu to sluší. Ženský to mají rádi. Hlavně zachraň sebe. Kdy už konečně zvítězí ta pravda a láska na tou žijí a nenávistí.